jsme 3krát jinak a dneska se budeme bavit o seznamování a randění. O tom, co funguje a co ne. A proč je to tak složité? Takže Ester? A já? Jára. Takže začneme. A já začnu otázkou. Kdy jste začali randit? Kdy jste se jako začali zajímat o opačný pohlaví? Hodím to na tebe. Tak já o opačné pohlaví jsem se moc začal zajímat. Ne? Mě Nikdy? spíš lákalo to moje pohlaví, Fakt? nebo to pánské Nebo pohlaví. od začátku? Jako Nikdy od jsi začátku. neměl rande s holkou? Ne, jako před rodičem a jsem to hrál, že jo, to jsem jako se kamarádil s holkama a dělal jsem, že s nima randím, ale nikdy mě to s holkou nelákalo. Fakt? Pak jsem věděl prostě, Hustý, už ty jsi někdy- 100% 4%. už někdy v 7. třídě, v 8. třídě, kdy se probíhala biologie člověka, prostě tak jsem věděl, že prostě mě lákají ty Tak tě kluci. zajímal prostě penis. Mě lákal ten penis, ano. Hm. Takže a moje první rande bylo někdy v 16 letech, teda S klukem. na učňáku s klukem, Hustý. kdy jsme měli v lednu, venku, prostě. Samozřejmě došlo i na ten pohlavní akt. Fakt? V Jo, 16 to- letech? V lednu? V lednu. Wow. V lednu to není úplně jako No, na tak první rande. A venku? Hustý. Taky jsem měl co dělat, abych se našel Svýho nebo jo? svýho i jeho teda. Pardon. Ty, bude to slušnější, viď? Trošku, o trošku jo, ale mám to stejně jako Jára, překvapivě. Tak. Jo, hledala si taky. Chlapce. Ale Ale já jsem začala randit třeba jako v 5, v 6 letech. Nebo já si pamatuju. No, tak to nemáš stejně jako já, na to Ne. je o 10 let míň, bych tě jako chtěla upozornit. Já si pamatuju, že můj první kluk, mi bylo fakt třeba 6 nebo 5, a my jsme u nás jako za barákem měli takový hřiště. A naše randění spočívalo v tom, že on vždycky na mě čekal na stromě. Jakože on vylez na ten strom a já jsem přišla na to hřiště a teď jsem koukala nahoru na těch stromech a když jsem ho našla, tak jsme jako, on se skočil dolů a probíhalo takový to rande, takže to mi přišlo docela originální. A to by bylo fakt 5-6 a vím, že jsme takhle spolu randili třeba 3 roky. A to bylo dětský, jo, To je jako 3 roky. 3 Na roky. tebe čekal na stromě. No, jmenoval se David. To je hezký. Já si pamatuju, že v těch 8 letech mě holky šikanovaly, no. A líbily se ti holky? No právě, že se mi nelíbily, ale šikanovali mě, že jo. Zvodury. Já si pamatuju, že mi naházeli tenkrát cvičky přes plot do zahrady. Tak to je Jarmilky, jarmilky. Svíčky přes plot. No, šikana největší. No a tak co dobře. ty? Ale já, jako opravdu rande jsem měla asi až na střední. Až takhle dlouho, jo. A 16 bylo kdy asi? Na střední, ne? No to je pravda, tak já to měl trochu to vzdělávání složitější. To je pravda, ale jako opravdu rande, který by vypadalo jako rande, ne, by vypadalo, tak to bylo opravdu až na té střední v tom prváku, no. Já jsem nerandila teda ve školce ještě. Taky ne, no. Teď, jak to poslouchám vás dva, tak trošku přijde. Ale jako kluci se mi líbili už na základce, to jo, ale Já třeba u nás, odkud pocházím z města, tak byly kasárna, že jo, a si pamatuju, že jsem jako vojáci. chodil šmírovat vojáky, jak se sprchujou, no. A jak jsi to udělal? No, protože oni měli, Kolik ty bylo, ty Járo? sprchy byly v přízemí. No to jsem chodil na základku, že jo, do pionýra tenkrát. A v přízemí měli sprchy a jak se tam pářil, tak měli otevřený okno, velký, ohromný okno měli otevřený, takže tam bylo vidět z ulice krásně. Takže se tam načuhoval, jak se tam sprchujou, no. A v tu dobu si zjistil, že holky se ti nelíbí. Chápu. Takže první velká láska. A ve školce? Tak moje první velká láska přišla až později. A to jsem fakt jako rozchod potom obrečel, protože to přišlo na Vánoce, jsme se rozešli. A kolik ti bylo let? Tam mi bylo nějakých 18, no. A měl 2 metry, štíhlej, tyjo, krásný kluk a to fakt. To mi zlomilo srdce. A proč jste se rozešli? Rozešli jsme se proto, protože mu na to přišli rodiče a rodiče mu dali jako zákaz. A on to respektoval a tím to prostě skončilo. Takže jsi se Bohužel. cítil jako, že jsi méně než rodiče. Což jako chápu, že jsi méně než rodiče, ale na druhou stranu, no rozumím. Tak jiná doba. Jiná Přesně doba, tak, no. no. To bylo někdy Bylo v to- minulém bylo to- století, ne? Složitější. Jo, viď. Ale takže první velká láska? Já musím zapátrat.
Ne, ano, jo, to by bylo 16 letech a byli jsme spolu, ne, počkej, 15, byli jsme spolu 2 roky. A bylo to taky strašně bolestivý ten rozchod, teda. A ono je to podle mě úplně jedno, jak dlouho spolu jste, ale je to prostě první láska. Já jsem si fakt myslela, že s ním budu jako do konce života. A pak to po těch 2 letech přišlo, opustil teda on mě, protože se našel nějakou jinou holku a já vím, že jsem třeba týden nejedla. A můj táta tak vždycky chodil do pokojičku a měl malý talířek, na něm kus chleba a vždycky tak jako ťukal a dáš si něco k jídlu, budeš trošku jíst, protože já jsem nejedla, já jsem jenom brečela a jako už jsem nikdy takhle blbě neprožívala žádný rozchod. Ale ten první, to nevíš, co máš dělat, co to emoce, nevíš, jak si s tím máš jako poradit. Je to jako první rozchod té velké lásky je podle mě jako nejbolestivější. Myslíš? Myslím si, že Já nevím. Podle mě v Myslím si, každém že- věku je to jiný. No. Asi každý rozchod je těžký. Ale taky jsem měla takhle. Ale ta první láska asi, jak to je prostě ta první Hmm. jakoby životní láska, že jo, tak to a člověk neznáš to zranění. nevíš, jak s tím pracovat. No. Prostě A přijde tak je to- poprvé, tak si myslím, že je nejtěžší. A No. nejbolestivější. A ještě záleží kvůli čemu, že jo? Pokud se s tebou rozejde třeba i jako se mnou. Že, S tebou. no, já se asi vrátím ke svý bejvalý. No a jak jste se seznamovali, nebo vy už se teď neseznamujete, takže se ptám v minulém čase, jak a kde? Naživo nebo online? Ale já jsem třeba nikdy neměla seznamku. Nikdy jsem to jako nepotřebovala. Vlastně, no, já jsem vždycky toho kluka nebo partnera někde potkala, pak jsme si třeba psali a pak bylo to první rande. Ale nikdy jsem to neměla tak, že bych byla na seznamce, tam si s někým napsala a pak jsme šli na takový to jako první rande. Ale vím, že spousta párů to takhle jako má, že se seznámili na té seznamce a jsou spolu třeba, nevím, 20 let, jako funguje jim to. Víš, že to vůbec není špatný, ale já jsem to jako osobně nikdy takhle jako neměla. Nevím, jak ty asi, jo, vej. Já asi určitě tak jsem to měl, protože vlastně tím, že jsem jakoby na ty chlapy, že jo, tak prostě to nejde jako, že jdeš ven někam na party, že jo, prostě tam někoho potkáš a jako zaujme tě, že jo, a osloví, že jo. Takže tenkrát žádný internet nebyl, takže vycházel nějaký časopis Prince. Fakt? Tak Jasný, jste se jasný. seznamovali přes časopis. No, tam jsem si dával inzeráty, nebo potom vycházela anonce, tak tam jsem si dával Anonce. inzeráty a nejlepší bylo, ten časopis byl vyložený jakoby s erotickou tematikou, takže tam byly fotky nahých chlapů, že jo. A když jdeš prostě na malém městě do trafiky si kupovat takovýhle časopis, tak je to jako docela hodně velká odvaha, jako prostě v té době musel mít člověk, aby si to šel koupit. Kor, když třeba chodil kupovat v tom rodném městě. Třeba vím, že si to kluci kupovali někde jinde, aby Takže prostě... jsi jezdil do Prahy. Si to Ne, kupoval. vůbec. Ne, ty jsi byl odvážnej. Já jsem byl ten hrdina, Nejsi kdo si to žádný kupoval. hrdina. Chodil na nádraží si to tam kupovat do trafiky. To byla jediná trafika, kde to měli vlastně tenkrát. A ještě byla jenom jedna. Jenom jedna. Takže no. jsi tam chodil. Jak často to vycházelo? Jednou měsíčně to vycházelo. Takže jsi tam každý měsíc. Ano, Bylo ano. přesně v ten den, kdy to vyšlo. Už jsem tam stepoval, kupoval jsem časopis, pak jsem odepisoval a čekal jsem, jestli mi přijdou zpátky odpovědi, že jo. Hustý. Tak já znám obojí, teda naživo i... No tak jasně, že jo, naživo jsem se seznámila, ale i teda na internetu, no. Teda takhle, jako že jsem měla rande první ve seznámení naživo i z internetu. A tím bych ráda přešla k prvnímu rande. A to si myslím, že je hodně velký téma. No, No. co si myslíte o prvním rande? Jak se na něj třeba jste se připravovali? Takže máme rozdíl mezi mužem a ženou, jak se připraví na první rande. Já myslím, že úplně stejně. Myslíš, že stejně? Asi je rozdíl teda v tom, že když už jakoby toho člověka znáš, jo, tak víš, do čeho jdeš. Horší je, když prostě nevíš, kdo tě tam čeká na té druhé straně a prostě teď si maluješ nějaký představy a pak přijdeš a jako říkáš, no tak dobře, jako s tímhle mám jít na rande, tak to zkousneš. Dobrý, dobře. ale to není příprava. To už je to rande. No, Ale jako jak se na něj připravuješ? jsi očekávání, že jo? Jsi v očekávání, ale tak Jak by ses na to chtěla já jako nevím, já připravit? si třeba Nevíš říkám, prostě. tak vezmu si šaty, ne, to je moc.
A vezmu tak to si máte džíny a vy, že jo, tričko. to já jsem tenkrát neřešil, prostě jsem si na něco Tak jsem šaty si jsi nevzal, vy. Šaty jsem si nevzal, teda tak odvážný jsem zase nebyl. Ale to mě zajímá, víš, jak se na něj Jo, připravuješ, tak co si to vzít? spíš tam na Ája by na to měla odpovědět. Jako příprava ženy na rande. Mm. Tak já si myslím, že důležitá je sprcha. Ta máma Sprcha, voholit se, dáš si Kde? masky. Podle toho, jak moc se ti líbí, že jo? Tak když se ti líbí hodně, tak si voholit všude. Když se ti moc nelíbí, tak si tam necháš tu jistotu, že když budeš opilá, tak si můžeš říct, ne, to nejde, nejsem voholená. pas cudnosti. A hlavně to konzultuješ. Jo. Jo. I když se ti začne líbit, když jsi opila? Tak no. A proč budeš na rande s někým, kdo se ti nelíbí? Takže když se ti nelíbí, tak si necháváš i toho kníra pod nos. To ne, takhle jsem to nemyslel. Jinýho kníra, Járo, jinýho. Dobře, ne. No, Ale jak se připravujete jako třeba psychicky? Jste nervózní? jasně, Tak každý určitě. nervózní. Že jo? No, To je jasně. horší než maturita, podle mě. No, ježiš. Hm. Si říkáš, že musím dobře zapůsobit, že jo, to je jasné. No ale zase nechceš zapůsobit moc? Abys nevypadala jako přehnaná, víš co, přetvařovat se jako, No, chceš být sám sebou. asi jo, no. Nenasa- Je to jako těžký, no. hned. No, takže co si myslíte, že jako na tom prvním rande je nejlepší řešit? Nebo spíš neřešit? Neřešit, možná. Minulý vztahy, určitě. Rozhodně, minulý vztahy. A stěžování si, já nemám Jo. ráda negativní lidi. A když se na něco stěžujou, ať už je to na rodinu, na kamarády, že se mi něco nedaří, že šéf je pitomec, tenhle ten nepitomec, tak je to pro mě už takový jako red flag, že ten člověk je se vším nespokojený a evidentně to nebude chyba těch lidí okolo, ale toho jako daného jedince. A to je, já nesnáším jako negativní lidi, fakt je nemám ráda. A tohle by byl pro mě úplně pro ta červená vlaječka, že jako asi ne. A nudilo by mě to a pak bych musela si vymýšlet něco jako umřela mi babička, musím odejít. Nebo bych... No, mi kamarádka si přišla vařit. Jo. Cože, no, taky se to stává Občas. a psala bych ti, já bych ti asi napsala prostě, ale takhle. Prosím. Ty by si rozhodně věděla, že jdu na to rande, že jo? Protože co dělají holky, když jdou na první rande? Svojí kámošce řeknou úplně všechno. Jakože poloha, čas, místo, všechno. Prostě jak ten kluk vypadá, pošlou fotku. Takže bych psala Esterce, je to na prd, nějak mě vysvoboď. A věřím tomu, že bys mě nějak jako vysvobodila. Jo, já bych ti zavolala, hele, vzali mi teď tady řidičák, musíš pro mě dojet. No. No. A třeba by mě vadí, když ten člověk, já nevím, kdyby třeba smrděl, měl tak okousaný ježiš. nechty, Jo. špinavý boty, to Čeho jsou vždycky přesně... máte právě na těch, jako když přijde a vidíte ho, a ještě nepromluví. Hele, nechty, boty, zuby, nepromluví. No dobře, tady se Zuby, aby usměje. měl všechny, jako nemůže úplně nemůže je mít černý a 2 zuby. No, jakože zuby v pořádku, nechty, čisté, aby ten člověk byl Jo, čistý. fakt. Abych jako věděla, že mu na tom záleželo a že se doma třeba jako umyl, vzal si to nejméně špinavý oblečení. Jakože to... Tak nějak čistý boty. No. Nebo jako aspoň, aby je nemělo jako děravý. A co ještě? Aby nemluvil jenom o sobě. Aby se ptal, viď? Jo, protože nejhorší tebe. jsou sebestřední jako lidi, kteří mluví jenom o sobě. Mamánci, to taky poznáš hned, jako když nějaký chlap prostě teď furt zmiňuje tu maminku. Taky není dobrý, to se říká, že když jako chlap má narušený vztah se svojí matkou, že to hodně o tom vypovídá, že je fajn, když chlap dobře vychází se svojí maminkou, tak tam máš nějaký bodík, že jako je to na dobrý Ale cestě, že ono je fajn. i když třeba na tom prvním rande mluví, ta moje bejvalá, to je kráva. Jo, Tak to už je jo, taky to je- docela red flag. Jo, To jsme jo, říkali, že určitě. prostě- A pak bavit se takhle o bude těch. mluvit o tobě jednou, nebo prostě nemá úctu k ženám. Mám s ní dělat ta kráva. Jo, rozhodně souhlasím. Prostě musíš z něj cítit, že ten člověk je nějakým způsobem vyrovnaný, vyřešená minulost, hezky vypadá, hezky voní, zajímáš ho ty. A pak to jde samo, podle mě, víš? Jako, že a pak už to rande se hezky vyvíjí. Ale já bych to jako trošku ať nesmrdí. Nemusí vonět, ale ať nesmrdí. Ať nemá špinavý nechty. To je základ. Okousaný. Já nesnáším A zuby, okousaný ať má nechty. všechny krásný Ať má všechny zuby, jako nemusí být nějaký vystylovaný, keramický, svítící, ale všechny aspoň. A boty, dobrý, tak jako nemusí mít nějaký super značkový, ale čistý, Čistý. neděravý.
To je asi základ, no. No jako když potkáš hezkýho kluka a on se na tebe usměje a teď vidíš ty ohořelý Františky. No, jako, Ale tak to není hezký, ne? no pak zjistíš, že už hezký není. Ale je mě to zajímá, stále. co si myslíte o placení v restauraci na prvním rande? Kdo má platit? Tak kdo pozve? Ten to pozve, anebo na půl. Na Nebo půl. jako ne Ale na tak půl, ty to bereš ale Ne. každý za sebe. Ne. Tak jako No dobře, gay komunita to má jinak, že jo? Asi, určitě, než třeba heterosexuální tak páry. jasně, jakože gentleman správný by měl za ženu zaplatit, že? No a teď... Jak se to řeší teda? U gayů. No, u gayů. No ne, jako já bych to viděla, že... Tak, když Kdo je pozve? gentleman, tak to za mě zaplatí, že? Takže hledáš jenom gentlemany. Správně. Výborně. No, No, tak byla jsem třeba na rande, kdy jsme šli do 3 různých podniků, že jsme šli do jednoho, tam zaplatil on, do druhého a on, že to jde zaplatit, říká, ne, tady zaplatím já, jako já. A pak jsme zase šli do on. 3. a zase on. Jo. já teda jsem zastánce té klasiky. Za mě, když jdu s chlapem na rande, tak bych byla ráda, kdyby Jo. to prostě platil on. Pokaždé. Něco jiného je, kdyby jsme šli třeba na druhý rande, tak už by tam byla ta domluva třeba jiná, ale to první, tak já se jako cítím dobře, jako že ta žena vedle toho muže, asi to není úplně populární v dnešní době, ale jako mám to prostě ráda, když to zaplatí ten chlap. Neříkám, pak můžeme jít za týden někam na vejlet a zaplatím vstup, udělám svačinu, zaplatím oběd, třeba já, jako v pohodě na tom druhém rande, ale to první, tak je pro mě důležitý, aby to zaplatil ten chlap. To je jako... A je to asi správný, no. Nevím, jestli je to správný, ale Já jsem za 100%. Ale já Jenom to gentlemany. neumím, prostě, no. Já se snažím jako ukázat hned na prvním rande, že jsem nezávislá, že zaplatíš. jo, tak. No. Tak a máte nějaký jako trapný příběh z první, jako neříkám, že je trapný celý první rande, ale nějaký trapný momenty třeba. Já si nic asi nevybavím. No. Já si Ale ty vybavím. máš toho asi plný košík. Já toho mám. Tak asi nejtrapnější zážitek nebo nejtrapnější rande bylo, když mi bylo 18. Jel jsem za klukem do Pardubic a byl fakt jakože top. Svalnatý, krásný. Samozřejmě jsme se hned vyspali a ráno, když jsem odcházel, tak mi říkal, no hele, je mi líto, ale nic z toho nebude, nevypadáš jako Nick Carter z Backstreet Boys. Ale já, Jako, Vypadá. já si vlastně. ježiš, děkuju. To je krásné. Dovoluje, dáš mi na něj čísla? No naštěstí všechny kontakty tenkrát přestali, takže bohužel. To ti Já to ti neřek. Jako to fakt jsem nevěděl, jestli mám zabít jeho nebo skočit pod vlak. Jako jo, z toho. Zabít jeho? Rozhodně. Jako To skočit. bylo jako hodně ponižující. No. Pak se mi ještě jednou stalo, že jsem si dopisoval s jedním týpkem. Jak dopisoval? O, Dopisy jste si jako poslal? klasický papírový Fakt? dopisy. Jo. Tvrdil mi, že mu je 26. Dokonce mi poslal nějakou fotku. On přijel za mnou normálně jako to a teď jsem na něj čekal na tom nádraží. A teď, když vyšel z toho vlaku ten týpek, tak to bylo první rande, ze kterého jsem fakt jako utek, protože to byl nějaký 60letý dědula. Prostě říkám, no tak to jako fakt nedám. A normálně jakože všechny rande jsem přežil, ale tohle jediný jsem prostě odešel. Odešel, ještě než jsi přišel? No, Fakt? v podstatě jo, no. Fakt? Fakt, jako když jsem viděl, jak vylízal z toho vlaku prostě, tak jsem se Počkej, ty jsi ho ani nepozdravil? Ne, vůbec. Ty jsi otočil a vody. Ty, tak to by mě... Ale to můžu říct, že kdybych šla na rande a ten týpek by nepřišel, to bych to jako hodně plakala. Víš, jo, že Hodně bych bych na další plakala. rande Jako jo, nešla. hele, vždycky jsem snažil, i když se mi třeba nelíbil prostě, tak jsem to snažil se přežít to rande. Ale tohle bylo, že prostě mi psal, že mu je 26 a poslal mi fotku, která vůbec jako Počkej, a neodpovídala. nesplet jsi ho? Ne, nesplet. Že víš, že třeba vystupoval ten Už jenom pán a jako- za ním ten 26letý pán. Ještě bych nějaký. doplnil tam k tomu. Když přijde s hadrovou nebo igelitovou taškou na rande. Lidl, Nebrat, Kaufland. neexistuje. Kriste. To ne, to nikdo No to nechce. nedělá. No, a tohle se Bože. To se ti stalo, že Jo. přišel s igelitkou? Tak ne, já s jsem si hadrovou taškou přijel normálně. Hadrovou Já- tašku. Jo, Ty máš prostě... A sandále. A to ne, to ponožky. bylo nějak na podzim, že přijel jakože to v sandálích. Nenávidím přijel. sandále a ponožky. A ponožky, no to je bože. taky brutální, ale na druhou stranu si říkám, když má lepší ponožky, než když si sundá ponožky a teď vidíš ty nechty hnusný na A nos. tak asi nebere sandále, ne? No, Jako,
To se dá to vyřešit. No, oni sandály jsou vůbec brutální, jako. No, jako sandále. Na rande ještě sandály. Na první rande No. rozhodně. No ale počkej, já jsem šla na první rande. A to bylo zrovna seznámení z vlaku. To jsem byla v práci. To jsem byla v práci a jela skupinka přibopilých nějakých chlapců z vody. A jeden se mnou začal bavit a já jsem mu teda dala číslo. Pak jsme šli na rande. A on, no tak půjdeme tady nějaký pochod kolem Sázavy. A jo, tak super. A přijela jsem na to rande. A on, takže mám naplánovaných tak 10 kilometrů, doufám, že jsi si vzala dobrý boty a teď se takhle podívám, já jsem měla pantofle. No, tak jsi to bylo vzala? opravdu. Ty jsi si vzala pantofle? A já, no a to jako... Chodím běžně Já na jsem- pochod. Já jsem naplánovala 10 kilometrů a to zvládnu. A tak já to zkrátím trošku. Tak to bylo trošku trapný, ale zvládla jsem to. Tak to jsi ale Jo, pantoflík. Já nevím. Dobře, ale Kdyby jako to slyšel náhodou, možná to zkrátil třeba na 5 kilometrů. který chlap na první rande ti naplánuje nějaký 10 No, to je kilometrový taky. pochod? Počkej, náhodou, to bylo super. Jo, já neříkám na druhý rande jít do přírody jako perfektně. Ne, ale úplně. jo. Jo. To bych viděl tak na druhý rande teda. Ne, jako No, tak já právě, jsem že takový, jdeš, to jak snad- uvolníš se tou chůzí, nemusíš, nevím, sedět naproti němu a Tak ptát se na různý otázky. zažili jste mě na vycházce kolem Sázavy. Jo, tak já bych se určitě neuvolnil. Já jsem se bála, že zemřeš, jako opravdu. To bylo neuvěřitelný úplně. Ale to bude to astma, který tě našli. Asi jo. Že jo, viď? To bude ono. A No. my jsme na to byli přísný. A fakt jsme po tobě dupali, jako. To je pravda. No. Ale pak si zvládl Krkonoše. Jo, ty byly Takže to byl super, dobrý no, trénink. Krkonoše. Hlavně ty zážitky z Krkonoš. No, takže to jsme probrali první rande, takže a já nemám žádný trapasy. Ne, já se spíš A nevybavím. svůj Já život vede naprosto skvěle. Žádný trapasy, A nic. byly určitě, ale já Jsi si... královna. Je zvláštní, že já si pamatuju jenom jako trapasy. Hej, To já je taky. hezký. Je hezký jako... A pak mám ještě jeden krásný zážitek. To teda bylo s tou mojí největší láskou, že jsme neměli to kde dělat, takže jsme si to rozdávali v autě na parkovišti. A kousek od toho parkoviště byla střelnice a tenkrát ještě byli vojáci, že u nás. A přijeli tam normálně policajti. Ťukali na auto, teď já se teda přikryl dekou, že aby nebylo vidět. A ten partner jako vystrčil hlavu z toho auta, teď ty policajti viděli, že je polonahý, tak říkali, no pokračujte v činnosti. Ne, Jo, poslouchej. A dneska jsem ráno četla článek. no. Dneska jsem četla ráno článek, že, a to bylo tady snad na Kolínsku, nějaký dva mladí zkrátka souložili v autě, přijela policie a mají to za pokutu. Je to zakázaný. Nemůžeš souložit v Jak autě. to? Fakt přísahám. To je Přísahám. omezování normy. Já, A kde máš jako, já nevím. kde máš jako souložit teda? Třeba doma. Třeba A jako když tam máš rodiče, Nebo partnera. nebo partner. Jako no, je pak, že teda můžu říct, že to je jako nejrajcovnější pocit, když jste jako v pokoji a teď vedle máte rodiče. Partnera. Nebo partnera a provozujete sex, viď? Jako, to mě nejvíc rajcovalo vždycky, jakože. Mít tam partnera? No to ne zase. Jakože mám jako Ale vedle rodiče. na kolotoč. Jo. Přesně tak. Jako, a teď nemůžeš ani řvát přitom, viď? Protože já jako rád, Ty rád řveš? já rád u toho řvu, když jako... Tak jo, tak asi se můžu posunout dál. Takže, a co si myslíš? Kdo by se měl ozvat po prvním rande? Jara má s chlapama, takže tam je to, nevím. Za mě určitě muž. A kdy? No, je to tak teď. ideální. Když je to moc brzo, jak je to na prd. To se říká, že ježmarja, jo, pak ta holka si toho neváží, když je to hnedka, že odjeli z toho rande, on ti do minuty píše zprávu, tak to není úplně OK. Já si myslím, že třeba, nevím, za 2-3 hodiny napsat, líbilo se mi to, pokud se mi to teda líbilo, nebo myslím si, že muž by se měl ozvat. Až by to nemělo být hned třeba za 2-3 hodiny po tom rande. Nějakou Vidíš, to zprávu. mě Mě by to potěšilo, nebo mě by to jako udělalo. Jo, jako rozhodně ten den. Ten den určitě. Ne, třeba za týden. Ne, Když mi napíše za týden, smazat. jako A promiň. tak to je ideální za týden. Ideální. Za týden. Ale tohle je Jak hrozný. se máš?
Ignorace. Tohle mě přijde mi přijde takhle, fakt když se trapný. ti ten partner třeba, nebo ten člověk, kterým jsi na rande jako nelíbí, tak si myslím, že minimálně je slušnost. Mu potom třeba napsat, já nevím, třeba na Neklapni pohovoru, to. my se ozveme. A víš, že se neozve. Ale promiň, neklaplo to prostě. Jo, necítím to, není to tam. Jako, Máš ale děkuji taky ti za hezký čas strávený, ale jako ignorovat toho druhého. Přesně. To mě totálně štve. A jako všímám si, že v dnešní době ta ignorace, ona je to vlastně jako forma komunikace je dneska ignorace. Víš, jako, že mi přijde, že to dneska celkem tou společností jako je. A já tomu nerozumím. A mně to přijde strašná neúcta vůči ty druhé osobě. Přijde mi to opravdu jako pitomé. Hele, ale mně přijde, nebo mně se děje, že oni se třeba neozvou týden, 14 dnů a pak najednou boom a začnou psát a já, ale tak trošku pozdě, ne? Počkej, takže hned je mažeš a Jo. vůbec si mal... Když se ti... Blokuješ. Ano, neblokuju, ale jako nebudu jim podepisovat po 2 týdnech. A neděláš to. Co bych dělala? A říkám, a neděláš to. Jakože fakt je blokneš. Ty lidi, kteří si tě třeba týden neozvou, tak fakt už si s nima nenapíšeš? No většinou jo. No nemá to cenu. Jako. Nemá to cenu, jako pokud je to fakt rande prostě. Co je teda úplně brutální, když vám řekne po prvním randeti, že prostě to bylo super, seš úžasný. Jo? A pak se ani neozve, No, jako. No To přesně. je jako krutý normálně. Je fakt, že já dělám tu blbost, že vždycky jsem psal jako hned. Ty jsi romantická Hodinku, no já jsem duše. takový Ty jsi takový romanťák, ty to nevydržíš prostě. Já to nevydržím, Píšeš no. jemu a pak píšeš nám, že jsi zamilovaný. Jo, a jdu se zabít. Jo, ale máš pravdu, že mně se to třeba děje i s kamarádama, že jim jako napíšu třeba, jo. A vidíš, že je online a on si to ani přečte si to až za 18 hodin, no tak To to... nesnáším. Ne, To to je mně přijde úplně ještě v pohodě. brutální. Víš, co mně přijde horší? Že se to přečte. Jo. a neodepíše. No, tak to je pravda, no. A to mě Za úplně 18 točí. hodin. No ne, A nic, Jo. mrtvej brouk prostě Jo, 18 to mě hodin. přijde úplně nejhorší. blokovat, neexistuje. A co, když jsme u toho seznamování a randění, co první sex, kdyby podle vás měl proběhnout? Na prvním rande? A já ne, ta si dává pás cudnosti. Nebo dávala. Já to mám vždycky většinou na prvním randetě, Jo, no, fakt? pokud to není někde jakože v restauraci. A je pak druhý rande? No to už je Nebo bylo? To se mu pak nevozve ten typ. někdy jo, no, někdy. Někdy A se jak i vypadá to ozve. druhý rande? Další Že jdeme sex. třeba do restaurace nebo tak, nebo někam na procházku. Tak říká se třetí rande, Mm. pak je vhodný ten Sex, jo, sex. tak to si budu muset Ale vzít zase jako... v srdci. Záleží na tom asi, jak si ten člověk líbí, ale nejsem pro úplně na prvním rande. No, to Já jsem jistydlivá v tomhle. druhý aspoň. No, druhý den, druhý rande, pak ten druhý den jo, ten první den ne, jako to je moc brzo, ale v pondělí ne, ale v úterý už jo. Říká se, no tak chceš toho člověka trošku poznat, tak si ho, protože ty, když se seznamuješ, tak si ho navnímáš, jo, ty pachy, jak ti voní, tak si jako objemeš, dáte si tu letmou pusu a pak jako pochopíš, jestli ti jako voní, jestli to bude fungovat a podle mě proto ty 3 rande, že máš tak ty 3 setkání a pak bych do toho jako šla, nebo já jsem vždycky do toho šla až jako po 3. rande. No Já ale jsem zase tam- nechceš jako kupovat zajce v pytli. No. 3 rande. Vidíš, tak když Stalo se někoho vám to miluješ, Ne, to není o lásce tohle. To není o lásce, bohužel, no. když někoho miluješ, tak ti přece na velikosti nezáleží. Záleží. Ne. Ne, Jardo, fakt? Fakt, možná jo. ne. Mně záleží teda. Tak já jsem skromný jako Lenin, že jo. Stačí takový. Jo? Fakt? Podle mě Ne, záleží. nemůžu si stěžovat. Jo. Ale ne, tak jako záleží. Záleží, Nezáleží tak záleží. úplně, ale... Záleží. Nezáleží, ale záleží. Jako co je? Jako záleží. Nebudeme si tady lhát. Co s tebou je? Záleží. Přiznej se teda, že jako s malým kašpárkem Nechceš rozhodně to- velký divadlo No. nezahraješ. No rozhodně ne. Tak záleží, co je malej. Tak každý má, ano, tak Každý ne, má dobře, nějakou každý jinou má. víru, že jo. Je fakt, že teď jsem Je chtěl... důležité, že funguje. Jak má. Pokud ne, tak... Ty máš ty zkušenosti jiný trošku. Je fakt, že teď jsem šel čůrat a měl jsem co dělat, abych ho našel, jaká je venku zima, takže To jsme taky byl- chtěli vědět, jo. taky byl hodně malej. To jsme chtěli vědět a všichni naši posluchači určitě taky. Posluchači to Takže určitě už si ocení. asi nepůjdeš na žádný rande. Nikdy neškrtneš, nikdo ti už ne? nebude píše.
Tak mám poptát. No, tak, no. takže nikdo ti už neodepíše, to znamená, No že já začneš- nevím, proč by mi psali, když já jsem strašně zamilovaný, zaháskovaný. Mám partner. A zkoušej to, všichni to vždycky zkoušej. to není nemoc, že máš To partnera. je pravda, no. A co srdce nevidí, oči nebolí. Obráceně vlastně. Co oči nevidí. Jí srdce nebolí, Ano. tak. No a zažili jste, nebo udělali jste někdy vy ghosting? Jako, že jste někoho prostě odřízli bez zprávy. Tyjo, asi. Nebo vás někdo. Hele, mně se to stalo taky asi určitě, ale to jsou takový pubertální léta, těch 14, 15, 16, 17, 18, víš, jakože já už Až se to tolik 30. jako nevybavuji, já jsem pak už měla stabilní vztahy a jedno manželství tam proběhlo, takže už to ale stalo se mi to a určitě jsem to udělala taky. Ale dneska už bych to neudělala, protože vím, že je to zraňující. Mně se to dělá pořád, Že ti to dělali. že mi to dělali. Hm. A v té době, co jsem začínala randit třeba, tak to bylo o to těžší vlastně, že ty rande spočívaly na domluvě přes dopis nebo přes telefon, byla pevná linka, ty jsi čekala na Jo, to jsi to telefon měla. přesně Ale 2 to hodiny, bylo těžší. jakože... Ale potom- romantičtější, viď? Je Bylo to napínavý, romantičtější, že má čekáš ty jo, pevný jo. linky. Teď si řval na babičku, babičko, neblokuj mi telefon, čekám hovor. Jako pak jo, pak to asi, ale taky se mi to dělo. A když- udělal jsi to někdy ty? Asi ne, protože já jsem byl vždycky zamilovaný. Já jsem to jako párkrát udělala a už to teda nedělám. Už vím, že jako zraní i to, že napíšu, že nic, že prostě to neklaplo, ale míň, než ta ignorace a jako... A co mi přijde krutý, tak je jako prostě, že chvíli s tím člověkem randíte třeba a najednou se vám přestane ozývat prostě. Ale z ničeho nic, jako, že ani neřekne končíme prostě, jo, a že prostě to je fakt jako, No to právě. si myslím, že je nejhorší, no. A to já právě dělat nechci, tak radši prostě napíšu tu zprávu, prostě hele, tam to neklaplo, tam to nebude a pak už neodpovídám, i když prostě 10 zpráv, proč to má, tak na to už neodpovídám, ale aspoň tu jednu zprávu dám, no. Jako to si myslím, že by každý dospělý a zralý člověk měl Jo. udělat. Prostě se postavit tomu čelem a říct, ne, nefunguje to prostě, nebo neklape to mezi námi. Jo. A dneska je ta doba taková zrychlená, že si myslím, že ty lidi nechtějí ztrácet čas a proto funguje to odmlčení. Víš, že ti ani nestojí ten druhý za to, abys mu to vysvětlil a už máš tadyhle druhý rande jako další den. Jak je ta doba hrozně rychlá, Jo, ty seznamky, je to randění se posunulo podle mě úplně jako do jiného levelu, než to bývávalo třeba ještě, nevím, i před 15 lety. To si myslím, že bylo úplně jiný, než je třeba dneska. Takže ty lidi si myslím, že se ti neozvou, protože stejně tady mají za, nevím, druhý den jdou s Aničkou, pak jdou s Markétou, jako mají toho naplánovat. No jasně, a mají nestojí to jim to za rozehraný, to. navíc. Že to je hrozně jako, no. No, ale jako dělala bych to dál, že bych neodpovídala, kdybych neměla Áju, která mi říkala, hele, napiš mu, aspoň Já si nad nima vždycky smiluju. Nic si to zapovídí, aspoň napiš, že ho nechceš. Jo. No. A nebo co se mi ještě stávalo, tak třeba jsme si vypisovali prostě už před Paulem, tak už samozřejmě byly telefony, byl internet, tak jsme si vypisovali, že jo, a psali jsme si měsíc, 2 měsíce, ty jsme napsala, přijeď na rande a nic, mrtvo prostě. A prostě vůbec se jako Nepřijel. neměl snahu prostě se jako sejít ten člověk. Jo, to je taky mi přijde Tak to je k takový, ničemu. jako že ztrácíš 2 měsíce kvůli No, nějakému přesně. člověku čas, který bys mohla investovat někde jinde, že jo. Jako psát si s někým jako 2 měsíce a nic. To pak je zbytečný. No, tak já nevím, myslíte, že jsme probrali všechno? O seznamování a prvním rande? Asi jo. Máte k tomu ještě něco? Ani ne. Mně fakt nic nenapadá. Jsem To taky bylo nějaký útlum rychlý, dneska, já to jsem bylo- dneska v nějakým útlumu. No, prosím tě. No, je to hrozně těžký se rozpomínat, když už jsi v nějakém dlouhodobém vztahu, tak je jako těžký. Včera zrovna jsme to doma probírali a teď se mě ptal přítel jako a říká, jaký máte téma zítra, tak mu povídám a říkám mu, tak mě řekni, jak ty se třeba připravoval na naše první rande. A on tam stojí a povídá, asi jsem se vykoupal a nevím. Vyčistil Já si jsem zuby. vlastně nevěděl, jestli je to rande a jestli mě jako budeš chtít. No, tak to byla jediná odpověď a já nevíš říkám, nikdy. tak ti moc krát děkuju. Takže ono je to pak těžký vzpomínat Je to- jako dozadu, jaký to bylo a to nebylo. pravda, no, Ale já myslím jsem- si, že důležitá jako myšlenka toho všeho je, že se to strašně vyvíjí, i to randění, že se to hodně jako změnilo. Ale i s věkem naším, víš?
proto nám to asi přijde, že se to vyvíjí, protože my jsme možná trošku dospělejší a bereme to trošku jako vážněji. Podle mě se to vyvíjí tou technologií, jako tím internetem, tím stylem života, že ty mladí dneska jako přemýšlejí úplně jinak a já už si to dneska nedokážu představit. No, myslím si, že by pro mě bylo dneska horší to randění a seznamování, než když to bylo třeba jako za mě, že jo, zpátky, nevím, těch 20 let. Já jsem teda s partnerem 16. rok. A naše první rande proběhlo tak, že jsme si vlastně napsali přes internet. Druhý den za mnou přijel do práce, šli jsme na oběd a tak nějak A je to. A je to, bum, a bylo to tam, že Je to úplně jednoduchý. ale přijde mi, jak říká Aja, prostě, že to je všechno ovlivněný tou vymožeností, kterou dneska máme, ten internet a prostě to. A přijde mi i kolikrát, že ty lidi prostě ani netoužejí prostě po tom kontaktu s tou druhou osobou, že prostě jim vyhovuje ten virtuální svět. Jo. Ty jejich prostě představy, že A taky sedějí nepotřebujeme někde. se vidět jako naživo. Jo, že prostě, ale prostě být s někým, koho máš rád, kdo ti je blízký, jako to nic nenahradí, žádný počítač, žádný internet, žádná sociální síť. No, takže já myslím, že to je všechno, co jsme chtěli říct. A díky, že jste byli s námi a my jdeme teda randit, a nebo si psát s někým, kdo nám odepíše. A další téma jsme se dohodli teda asi, že bude vztahy a jejich výzvy a Dlouhodobé vztahy a jejich Překážky. výzvy a překážky. aby jsme plynule jako přišli, Ano. navázali, ano. Takže tím bychom se rádi rozloučili. Takže nás lajkujte. Sdílejte. Dávajte nám zvonečky Palečky. a sledujte, nebo... Asi jo? Takže děkujeme. Děkujeme. Čau.